Takže dneska naposledy. Jo, poslední den. Mně se tady potom zase bude tolik stýskat. No tak si ho pojďme užít, dokud máme čas. Holky, dobré ráno. Dnes se na tabulky dívat nemusíte. Dneska služby ani žádné extra plány nejsou, protože potřebujete čas na to si zbalit, jelikož kolem 4. odpoledne už budeme odjíždět. Takže si zajezdíte, naobědváte se a jdete balit. No a co se týče koní, tak dneska si vyberte, jakého koně chcete. Wow, super! Chci flaminga. Cože, ty si dobrovolně vezmeš flaminga? To si ze mě děláš srandu? Prostě ho chci vyzkoušet. Tak já zkusím jet na Renaudovi. Zabírám si Richmonda. Já si vezmu Gizelu. Beru Figara. Já chci jet na Arabelle. Míšo, není na tebe moc velká. Já pojedu pomalu, prosím. Dobře, dobře. Chci Skipr. Já Salomé. No a já si vezmu Montyho. Dobře, holky, koně máte rozdělené, tak si jeděte ustrojit. A co se týče toho, co budeme dneska dělat, tak si prostě jděte zajezdit jako první den. Tady po louce si zajezděte. Ale dávejte na sebe pozor. Nebojte, budeme. Tak co, flamingo? Jen klid, hochu. Ty jsi vážně velký kůň, Renaudo. Oh, Richmonde, už se tak těším, až se na tobě projedu. Tak, hodná Gizela. Ochočený Mustang, přesně na tobě jsem si přála jet. Arabelo, ty jsi tak vysoká, že tě ani neosedlám. Ach jo. Chceš pomoct? Sáro! Tolik jsi mi chyběla. Ty mě taky míší. Tak pojď, pomůžu ti osedlat. Musíš se někdy přijít podívat k nám na Horses Dream. A co Silvestr? Silvestr se má fajn. Teď přes léto se snažím tam chodit častěji, když mám více času, a tak i více trénujeme. To je skvělý. Půjdu ještě pozdravit holky, zatím se měj. Ahoj, Sáro. Tak Skipr, ještě utáhnout? Hodná, Salomé. Ty se mi moc líbíš, Monty. Řekla bych, že můžeme jet, holky. Jasně. Pojď, Richmonde. Au. Ještě jednou. Promiň, Skipr. Haló, pomůže mi na něj někdo? Třeba já? Je, Sáro, ahoj, doufali jsme, že tě uvidíme. Jo, jak to, že jsi ještě nepřijela? Promiňte, holky, já nějak neměla čas, ale určitě to napravím a ukážu se o vás, nebojte se. Doufám, že vezmeš i Silvestra. Ano, domluvím se s panem Willem, bez něj by to nešlo. Díky, Sáro, není zač. Tak, tebe se asi ptát nemusím, jestli potřebuješ pomoct, viď, Míšo? Ne, to fakt není nutné. Tak, a dávej pozor. Jasný. Tak, jedem, holky. Jasně. Pojď, flamingo. Jen Monty. Pohni, Gizelo. Jdem, Salome. Tak, Arabelo. Aha.
Míšo, musíš si toho koně řídit. Když ona mě hrozně táhne. Měla jsi vzít někoho, koho zvládneš, nějakého menšího. Pojď. Promiň. Míšo. Pojď. No tak Reno, dohop. Tak jo, holky, myslím, že už té jízdy bylo dost. Odstrojte koníky, postarejte se o ně a běžte balit. Dojdu pro vás, až tu bude auto. Škoda. Tak fajn. Ach jo, tak zase za rok. Ale na druhou stranu, těším se na Texase. Co vy, holky, kdo z vás se těší na Horses Dream? Ale jo, taky se těším na Sabrínu a zase do stájí a na ten prostor tam. Tam mě to nikdy neomrzí, ale tohle byl další krásný zážitek. Dalších 10 dní strávených v nádherném místě a prožitý s vámi. To se nedá srovnávat. To je prostě tak super. Tady je to super. A jestli bude tábor i příští rok, tak pojedu zase, to vám říkám. Nemůžu nic než souhlasit, byla jsem tu poprvé a jsem ráda, že jsem jela, protože to bylo opravdu nádherné a chtěla bych to někdy prožít znovu. Já také, byla to krása. Krásné místo, krásní koně. Člověk se tu naučí pracovat s různými druhy koní. Mám tam u nás na Horses Dreamu pořád jen Arnyho, toho už znám a jezdím na něm pořád, ale tady... Tady se střídá klidný kůň, tvrdohlavý kůň a divoký kůň a opravdu je to skvělé. Myslím, že přesně za tímhle účelem to pan Will takhle vymyslel. Tak a mám zbaleno. To byla hromada. Hromada? Čeho? Všeho. Nechce se mi odjet. Ani mě ne. Bude mi chybět to vaše buzení mě ráno. Myslíš, jak jsi chodila pozdě na snídaně? Jo, další ze zážitků. To by nebyla naše Stella. Přesně tak. Auto je tady, holky, doufám, že máte zbaleno. Ano, pane Ville, máme. No, tak pojďte. Tak, holky, nastupovat. S Bohem, krásný tábore. S Bohem. Mějte se tu, pane Ville. I ty, Amando. Tady taky, holky. Jojo. Já chci sedět na kraji. Krásnější tábor jsem nezažila. Tak. Doufám, holky, že se vám tu líbilo a že jste si to letos opět užili. Že máte pěkné vzpomínky a nové zkušenosti s koníky. Mějte se krásně. A pokud to půjde, tak velice rád uspořádám Summer Paradise i příští rok. Ahoj!